Dámy a pánové, vítejte zpět na Hitpointu a na závěr dnešního dne si dáme další lahůdku. Dáme si tým Misfits, kteří opravdu mají zatím dost možná i nejlepší sezónu, nebo minimálně jednu z těch nejlepších. Musíme samozřejmě tenhle kredit dát za prvé Vítejovi, který najednou vypadá jako jeden z těch nejlepších midlanerů, co v Evropě máme. Za druhé rozhodně i Neonovi, protože i on má skvělou sezónu. No a proti ním se postaví organizace, která už má pod sebou spoustu titulů, ale v tomhle roce se prošli poměrně zajímavou změnou, co se týče jejich týmu. Přišel Broken Blade, přišel Flakett a Targamas, zůstal pouze Jankos a Caps, což je samozřejmě ta silná dvojka, okolo které chtějí stavět, ale G2 v momentální chvíli jsou na tom čtvrtém místě, zatímco Misfits na tom děleném, nebo momentálně na třetím, ale před začátkem tohohle dne byli na děleném druhém místě. Otázkou je, jak se jim bude dařit. Pokud vyhrají tenhle zápas, tak doženou Fnatic, postoupí do playoffs a zpátky se vrátí na to dělené druhé místo. Tady už vidíme bany. Podle zajímavého banu na Aferio vidíme, že G2 setupují ten first pick. A teď buď to na Jinx, nebo na Zeri, samozřejmě oba šampioni můžou zůstat open, protože Misfits zbanují Hecarima, který nám vzrostl v té prioritě, tak oba Marksmeny, které zbanovala, jsou open. No a G2 pro sebe volí Jinx, což je zajímavá volba, samozřejmě Zeri teďka je open, je to možnost pro Neona, kdyby chtěl slovenský Marksman hrát tenhle powerpack, co si bude. Zeri momentálně hodně silná a vůbec bych se nedivil, kdyby tady pro sebe vzal, naopak bych se asi divil, kdyby Zeri tímhle draftem prošla, takže to se taky děje. Misfits na nic nečekají, nebudu ani přemýšlet, nebudu preferovat nic jiného, prostě jdou pro Zeri. Teď samozřejmě mají možnost zvolit si junglera, zvolit si tohohle Zinza, klasika samozřejmě, je Zinzal stále velmi populární v džungli. No a G2, ty teďka musí nacházet odpověď díky těm banům, které jsou poměrně hodně orientované do té early lomeno midgame. Tak spousta late game šampionů zůstala open, jako například Viktor, který by se určitě nabízel jako poměrně safe pick. No a G2, díky tomu, že musí vzít nějakého neúplně jedno z těch nejlepších junglerů, berou Viega. Navíc jsou Parius a Ahri, takže po druhé dneska uvidíme Ahri. Jsem opravdu rád, že tenhle šampion se pomalu lejstě dostává do mety. Já jsem tedy zvědav a trošku doufám, že Caps na něm bude mít dobrou hru, ať uvidíme skutečně ty silné stránky tohohle šampiona. No a Misfits jdou pro tu, řekněme, solo lomeno duo queue bot lane, která opravdu je hodně nebezpečná, hodně strašidelná. A to je nový šampion Zeri, no samozřejmě kdo jiný než kouzelná kočka na knížce Yumi a ta hromada movement speedu. No to si samozřejmě počkáme do těch teamfightů, kde nám to určitě Neon s Mercou ukážou. Protože teďka tam přijde priorita na bany, na ty agro, na ty ofenzivní engage supporty, protože to by samozřejmě mohlo Neonovi a Mercovi dělat problém, ať už na lince, nebo potom přes ty roamy a ovlivňování těch fightů, těch neutrálních objektivů. Takže Nautilus jde do banu. Myslím si, že Misfits tam potom pošlou i Leonu, nebo šampiona toho typu. No a G2, díky tomu, že už mají midlanera, že mají Ahri, můžou si dovolit snižovat ten champion pool právě Vítejovi, který jako poslední tam zůstává. Viktor šel do banu, samozřejmě. To je ten safe pick, to je ten power pick, ten late game marksman, a v tuhle chvíli by se tam Misfits už mohla rýsovat. Poměrně silná late game kompozice právě přes Viktora a přes tu Zeri, proto tedy Viktor musel jít do banu. No a Misfits ti nebanují Leonu, ti banují místo toho Gravesa, nechtějí, aby Broken Blade pro sebe měl tenhle strong side top pick. A místo toho tedy pouští tu Leonu, kterou samozřejmě G2 teďka budou mít pro sebe jako možnost, pokud se budou chtít vydat touhle cestou. To se samozřejmě dozvíme v krátké chvíli. Misfits ještě dostali do banu Silase. Samozřejmě ultimátky na straně G2 jsou lákavé. A Misfits těm teďka chybí
jak to planer, tak i midlaner jednou tady budou muset zvolit. Myslím si, že zvolí midlaner. Myslím si, že VTO tady půjde pro svůj midlane pick, a to z toho důvodu, že ví, kdo je enemy midlaner, kdo je enemy jungler, může podle toho přizpůsobovat svůj matchup. A nebo přijde něco trošku jiného. Přijde Gwen pro Herita. Určitě pořád hodně solidní top laner. Dneska jakoby ho týmy trošku přehlíželi, trošku ignorovali, ve hře jsme ho nemohli vidět ani jednou, ale v téhle hře ho Herit vytáhne a G2 tedy budou hledat odpověď právě na Gwen. No a ještě si budou hledat toho supporta. Tryndamere je hodně zajímavá volba a taky locknuta. Takže síla pro Broken Blade na ty sidelinky, kdy on bude moci split pushovat, ale samozřejmě nejenom to. Samozřejmě i pressurovat a potom se připojovat do těch teamfightů, a kolikrát Tryndamere, pokud není vyřešený nějakým CCčkem. No a co si budem, na straně Misfits ho zatím není úplně mnoho. Tak může být hodně nebezpečný. No a Targamas. Ten opravdu jde pro tu Spicy, poslední rotaci od G2, kdy pro sebe zvolí Pajka, takže spousta síly, spousta damage v kompozici týmu G2. Misfits a VT v last pick, tam bude Akali. Takže určitě zajímavý matchup i na midu. No tahle hra se opravdu rýsuje jako velmi zajímavá. Oba týmy si uvědomují, že tenhle zápas je důležitý. Právě o tom upevnit si nejenom tu svoji pozici, co se týče těch závodů do playoffs, ale i co se týče už potom v těch playoffs, protože je na čase nejenom se kvalifikovat, ale určitě i ukázat, že jste ten top 4 tým, a nebo hlavně top 3 tým, protože v létě, až se bude hrát playoffs, jo, je to trošku zadlouho, je to trošku streť, ale ty místa na vrc budou 3 a momentálně máme 4 celky, které jsou takhle nahoře. Takže ty výhry tady proti rivalům na té úplné špičce jsou ještě o to důležitější. No a Misfits v čele s VTM, v čele s Neonem, momentálně náskok jedné výhry právě nad týmem G2. Ještě jednou připomenu, pokud Misfits tuhle hru vyhrají playoff, už budou mít locked in, budou mít garantované. Pokud ne a vyhrajou G2, tak se tyhle dva týmy budou nacházet na stejné pozici, na tom děleném třetím lomeno čtvrtém místě, a nejhorším jim budou hrozit tiebreakery proti těm týmům, takže ty šance, že oba týmy už postoupí do playoff, jsou samozřejmě velké, ale myslím si, že Misfits si to tady budou chtít pojistit. Tak a je to tady, pátá a poslední hra dnešního dne, G2 proti Misfits, neskutečný banger, dva týmy, které jsou hodně blízko u sebe v tabulce, a navíc ještě je to okořeněno i tím, že jak je to poslední zápas, tak ho máme na stage, takže oba týmy jsou přítomny v Berlíně, v tom LEC studio, a to jim samozřejmě může dodat nějaké ty extra nervy, samozřejmě asi ne úplně pro hráče, jako je Jankos, jako je Cap, kteří jsou velmi zkušení, ti za sebou mají už větší stage, než jsou základní části LEC, ale pro některé hráče, jako je třeba Mersa nebo Šlatan, kteří pod sebou ještě tolik LEC zápasů nemají, to může samozřejmě hrát faktor. No a tohle hře uvidíme, jak se s tím tedy vypořádají. G2 chtějí začít stíhat ten závod právě o tu top trojku, o ty tři nejlepší celky v Evropě.
No a Janko z Broken Blade, ti tady vymysleli pořádnou kolišárnu. Počkají si na Šlatana, no Šlatan musí opouštět svůj red buff. Teď jsem trošku překvapený, že Janko s Broken Bladem vyšli tak brzo, protože Šlatan prostě jenom odkráčel a navíc teďka může zavolat na pomoc Herita, může kontestit ten red buff. Tohle klidně může být smite fight a ten smite fight půjde pro Jankose, což je hodně huge. Ale jedna vénička teďka pro Šlatana bude vypadat hrozně. Šlatan dost možná se bude muset odpálit Blast Counou do bezpečí a jako sice ano, dostal se pryč, nemusel spálit ani flash, ale to zpoždění, který Šlatan bude v té jungli mít, bude velký. A navíc i ty možné zdroje, který v jungli dostane, budou omezený, protože mu zbývá pouze půlka jungle. Výborný hook od Targamase a ten první trade od G2 na botu, ale Neon společně s Mercou byli schopni hodně solidně vytradovat naspátek. Ale level 2 je tady, dokonce přišel i flash od Neona, stejně first blood pro botlinku týmu G2. Šlatan navíc se ještě takhle mlátí s Jankosem a tentokrát už musí do flashe. No a tohle je úplně katastrofální začátek pro tým G2, protože Šlatan je vyhnán z jungle, na botu padl 2v2 first blood, který navíc si odnáší flaket. No a Misfits, tohle není úplně ono, doufal jsem, že ta hra se nezačne rozpadat takhle brzo. Navíc sledujte Jankose, on stále bere tu jungle, kterou má Šlatan, ta jeho je stále netknutá. Ani blue side, ani red side jungle, nechybí žádný camp. No navíc Neon teďka bez flashe, je v problémech, bude schopný odskočit, Kapz ještě bude hledat charm, ten si se hitne, ale Neon už je dost daleko pod svojí věží, takže přežije, ale to nic nemění na tom, že tady se mu pálí minioni. Tady přichází o farmu, tady přichází pro XP, no a začátek tedy hodně explozivní, ale hlavně ze strany G2, kdy opravdu to vypadá na zaškolení Misfitů právě od těchto zkušených matadorů, jako je právě Jankos a Kaps, ale i od těch nových tváří, jako například Flaket, protože ten začátek společně s Targamasem měli výborný. Tady vidíme, že Šlatan musí povolat svého midlanera i na to, aby získal alespoň toho kraba. Vidíme, že po tom prvním clearu má 12 CS, zatímco Jankos má momentální chvíli 22. A to pro teďka vzal svoje KFCčko a svůj red buff. Takže ten náskok se tady hodně rychle nasčítá. No a Šlatan, ten teda bude mít hodně těžkou hru. Já jsem opravdu hodně zvědav, jak se s ním popasuje, protože zatím má velmi dobrou sezónu. Nejsem si úplně jistý, jaké byly očekávání od Šlatana, ale já jsem třeba čekal, že bude tak nějak OK, ale ono opravdu ukazuje, že je kvalitní jungler a že může hrát za top 3 tým. A teď ho právě čeká pořádná zkouška ve hře, kdy má 12 CS. 12 CS na prvním clearu, vrátil se pouze pro Ruby Crystal, potom zpátky do jungle, kde se mu respawnují vlci. Tohle je tragický začátek a aby toho nebylo pro Misfits málo, tak i linky vypadají dost hrozně. Na topu vzniká nějaký drobný lead, tam to samozřejmě Herit dorovná, až se mu to napušuje pod věž, ale na midu tam má Kaps výhodu už solidní, no a to nemluvíme o tom botu, kde Flaket díky tomu first bloodu a díky samozřejmě tím denainu creepům pod enemy věží nejenom, že vede o 20 CS, ale vede i o 2 levely. Takže Neon a Mercer si musí dávat pozor, aby takhle nedostali a třeba 2v2 dive, protože to tady je rozhodně hrozí. Víc samozřejmě, když Neon a Mercer nemají právě tu možnost jakkoliv odpovídat na ten damage od Flaketa a Targamase, tak musí hrát extrémně safe. No a Flaket toho může samozřejmě využít, aby přepnul na svůj raketomet, no a sbírat ty pláty, což taky dělá. Jeden už má, druhý je zhruba na půlce životu. A tohle je Jinx, která tady klidně může podskakovat, no a hlavně Zeri, která bude shutdownutá. Navíc Jankos by měl díky té výhodě, kterou získal on a jeho spoluhráči a i díky těm pressurům, který na jednotlivých linkách má, začít klidně sbírat objektivy. Vůbec bych se nedivil, kdyby to tady G2 rozběhli směrem k Drakovi pro nějakou brzkou soulu. Potom poslali Targamase společně s Jankosem na roam směrem nahoru. Pohlídali si, aby získali i toho Heralda. A právě přes ty neutrální objektivy snowballovali, jak jenom to půjde. Tady ale se chystá trošku něco jiného a to dive na Neona, ten nemá svůj flash. Proti čtyřem hráčům by to bude být hodně těžké.
No, jakmile Kapsa Janko viděli Šlatana, tak se nakonec zalekli, do divu nešli. To mě trošku překvapuje, protože Neon stále měl pouze level 4. Kdyby tam přišlo něco málo CC, něco málo damage, mohlo to být kill a potom jednoduchý odchod od té věže. Nesmíme zapomenout na to, že Šlatan je pořád hodně běhat. No, tady je 1v1, která jde jasně pro Broken Blade'a. Hryt tohle úplně nepřečet. Poslal svoji ultimátku do té Broken Blade'ové a Broken Blade byl nesmrtelný. Odnesl si kill a tohle byla ta jedna linka. Tohle bylo asi to poslední, řekněme, stanoviště míru, které Misfits měli a teď o něj přišli. A G2 by měli toho využívat, nebo spíše řečeno zneužívat, měli by dávat tlak úplně všude, kam můžou, měli by pokračovat v tom diffování, které momentálně probíhá v jungli, které probíhá na botu. Vidíme, že se tak taky děje. Když se podíváme na Vardy, tak 3 trinkety momentálně od G2 v enemy jungli. 1 control Varda. Potom 2 Vardy na řece, zatímco Misfits ti mají pouze 1 nebo normální Vardu na řece a potom 2 kontrolky ve své vlastní jungli. Protože opravdu respektují to, že Šlatan může dostat kdykoliv potrestáno a i přesto, že Šlatan neumírá, to nic nemění na tom, že má 32 CS oproti těm 60, které na druhé straně má Jankos. No a tady se děje přesně to, co jsem říkal. Targamas vzal Jankose na výlet směrem k tomu Heraldovi. Zatímco Targamas kryje ten přístup do té jungle, Jankos získává tenhle objektiv, který bude úplně zadarmo pro G2. Misfits tady nemají sebe menší šanci, jak tohle kontestit, být jo. Jako jo, dal si tam trinket, podíval se, že to Jankos bere, ale mohl jenom pokrčit ramenama a říct si, tak asi jo. A toho Heralda přece jenom ponechat. A Jankos teď bude mít hodně zajímavé rozhodování, kam toho Heralda položí, protože se nabízí opravdu všechny linky. Na botu jsou 3 pláty, na midu 4, na topu sice všech 5, ale tam je síla Broken Blade a navíc Broken Blade jde do hry, tam má svoji ultimátku, takže může tady přijít ten dive a Hilt nerespektuje to, že tedy i Janko za Targamas odevzdává smrt číslo 2, navíc onhle kill si odnáší Jankos, padá první play, Šlatan se tady nemůže zdržovat s tím Ruby Krystalem, ten vypadá v jeho inventáři velmi směšně, no a proto tedy opouští tuhle věž a Jankos společně s Broken Bladem by si tady měli pro nějaké extra pláty za pomocí toho Heralda. Šlatan, OK, už má level 6, už má Crashing Guard, už asi může alespoň doufat, že po tohle věží přežije, ale sledujte ten damage, který dostane jenom tak mimochodem od dvojce Jankos a Broken Blade a tohle jsou 4 pláty, teďka v krátkém časovém úseku, který si G2 z tohoto topu odnesli. Ten Goldin se zvyšuje v 10. minutě, teprve v 10. minutě na 3000, takže zatím neskutečný stomp a to všechno můžou G2 samozřejmě snowballovat. Neon je tady v hrozné pozici, protože je tu Icaps, dostává na dozeno, bez toho nich by použil svůj flash nebo cleanse. Umírá jako první, Mersa se to snažil otočit na Flakeda, ten ale těsně přežívá, no a Mersa padá. Tohle jsou další 2 killy, které padají pro tým G2. No ta hrůza, které jsme se tady obávali, že by se týmu Misfits mohla stát, tak se tady opravdu děje. A tohle bude znamenat, že si Flake teďka vesele backne, bude mít 30 CS výhodu a bude dále dominovat na té botlince, samozřejmě padl i kill pro Kapse. Takže díky tomu bude mít on možnost freshovat právě na tom midu, tady ještě jednou ten kill. Krásný bounce groover právě od Targamase, který na svém Pykovi vykouřil další skvělou situaci pro svůj tým. No to je parádní, to je na topu Herit. Já nevím, co on si myslí, on přece musí vědět, že dostane divenu, to Broken Blade má znovu ultimátku, odnáší si svůj kill číslo 2 a hlavně třetí smrt u Hirita a dokonce i first breaky. Právě pro tohohle borce Goldy tedy odskakuje už na 5000 a víte jo, ten se snaží dojít si pro odpověď právě na Broken Bladeovi, ale tady by to nemělo vyjít. Tady by Broken Blade měl být stažený včas. A teď se zastavil v tom křoví a to by právě mohl být ten rozdíl, Vito stále jde, Vito to stále hledá. Nakonec mu to nevíde, nakonec Broken Blade utíká a Vito opravdu zoufale. Ze strany na stranu, nahoru dolů, snažíš se odpovídat na ty playe, které G2 a jejich midař a jungler vymýšlí, ale
nedaří se mu a díky tomu Misfits se propadají do obrovského deficitu a do obrovské deprese a tohle by měla být jízda. Tohle by měl být asi jeden z největších stompů, co jsme tady zatím v LEC měli. Dokonce Cup zde takhle přes Jet Slot tam je hrozně běhán, takže tohle bude kill. Janko šel pod věž, takže ten kill odevzdá, ten si nakonec Vito konečně odnese. Dostane k němu ještě jako bonus i double buffy. Trade, takhle řekl bych, že asi úplně není worth pro G2, ale jde vidět, že oni to cítí, že oni ví, že jsou v momentální chvíli mnohem napřed týmem Misfits, tak i když takhle pár těch chyb udělají, tak si je rozhodně můžu dovolit, protože ten Gotlin ve 13. minutě 5000 je insane, opravdu jediné, co mě tam od G2 chybí, je, aby začali stakovat ty draky, aby začali sbírat směrem k té soule. Ale to samozřejmě eventuálně přijde. Myslím si, že pro ně teďka priorita hlavně otevřít ty tier jedničky, otevřít tu mapu, potom mít free přístup k těm neutrálním objektivům, k drakům, a pokud samozřejmě budou pokračovat v získávání té výhody, tak budou na tom dobře. Vítio zkoušel získat ten plát, tomu jako hrubě nevyšlo, takže spálených tady 160 goldů, trošku smůla pro midlanera týmu Misfits. Navíc Flatan, ten si tady nezíská svůj red bud. Navíc se teďka bude muset potýkat s Broken Bladem, který znovu má svoji ultimátku. Tady sám proti třem získá alespoň jeden kill, nebo podaří se mu utéct, ultimátku zapíná až teď. No, obrací to do Herita, potom i do VT, ale ti tři hráči vypadají, že to obtancují. Nakonec ano, kdyby Broken Blade byl schopný hitovat pouze jeden cíl, nebo dva cíle, tak tady to klidně mohl obehrát 1v3, nakonec tak neděje a shutdown tedy jde pro tým G2 a je to znovu právě BTO, který z tohohle shutdownu benefituje, ale to samozřejmě nic nemění, že ta hra je v rukou G2, protože zatímco ty pošleš tři hráče na to vypořádat se s Tryndamerem, tak G2 mají Flakeda a Targamase, kteří získávají svoji první věž na botu, získávají s prvním pláty. Navíc Jankos konečně vzal i prvního draka ve 13. minutě poměrně pozdě, ale lepší pozdě než vůbec. No a Švatan se pokouse jít pro blue buff, ten nezískává, navíc teďka je ještě ve fightu proti Kapsovi, ten má ultimátku. Myslím si, že ji eventuálně začne používat, ještě volí hodiny, to mně přijde trošku náhlené, mohl místo toho použít právě svůj Spirit Rush, ale to nic nebude měnit na tom, že Švatan tady zemře. A Švatan šel hluboko, snažil se něco získat, jako cokoliv, výměnou za toho draka. Měl to být ten blue buff, ale nevyšlo mu to a odevzdává svoji smrt, posouvá se, ještě více běhá jedno a když se podíváme na vrchní stranu obrazovky, tak uvidíme ten goldový rozdíl, který tady G2 najednou mají. 8000! 8000 v 15. minutě! Navíc klepání na poslední tier jedničku na midu, ta by měla být zase bez kontestu, i když Vítil se o něco snaží, tak dostává čar, tohle by mohlo být hodně nebezpečné. Ale nebezpečné i pro Flakeda, který tam zůstává pod věží, těsně to nestačí, ani na Targamase. A G2 tedy hodně zajímavý play teďka pod Misfits věží, těsně jim nezískávají, ještě si říkali o to, aby tam odevzdali zbytečné killy. Štěstí pro ně to nedopadlo jako z hororu a i přesto, že tu věž nezískali, tak získali alespoň další neutrální objektiv, kterým je Rift Herald číslo 2. Ten si odnesl teďka Jankos a s tím by už měla garantovaně nedopadnout ta poslední tier jednička na midu, protože ta by měla padnout vyloženě na kohokoliv. Z týmu G2, který tam dojde a škaredě se na ní podívá, ale měla by mít tu možnost získat tier 2, protože G2 momentálně jsou v té pozici. Má stejný přesčík, ne, Švatan, ale má svoječko, dostane se do bezpečí a Švatan i přesto, že má svůj první item, i přesto, že má na sobě, pardon, i přesto, že má na sobě Yumi, tak si musí dávat neskutečný pozor, protože ty godové diference, které tady G2 mají, jsou obrovské. No a Hiri, tohle už se nám děje po čtvrté, Broken Blade ho zabíjí a tohle je další smrt. Třetí solo kill pro tohle borce, který dále tady demoluje a gapuje top lane neuvěřitelným způsobem. Navíc teďka pushe tu dvojku, někdo z Misfits na to nemá jak odpovědět, že tu ještě od nás šíjí tier jedničku na midu. Můžu tam položit toho Heralda, což by znamenalo tier dvojku, ale oni ani nemusí, ještě odchytávají Šlátana. To je další kill a další goldy do kasičky týmu G2. Navíc Flake tady free hituje tu věž, tier dvojka padá i na midu. Navíc Cap se vrhá Spirit Rushem dopředu, Neon má naštěstí pro něj
svůj odskok, ale jo, pojďme se podívat na ten Godly. Co se tady asi teďka stalo za poslední minutu? G2 v 17. minutě odskakují na 11 000 gold. 11 000. Tohle je neuvěřitelný. Tohle je jako neskutečný stomp, který G2 tady předvádí a musíme samozřejmě připomenout, že tohle není tým G2, který by tady hrál proti poslednímu celku. Se jí zapomíná VTO, který jde přes řeku, která samozřejmě není jeho, ještě sebou zabije Mercu, takže další goldy pro G2, ale chtěl jsem připomenout, že tohle nejsou G2, kteří by tady dominovali, nejhorší tým v LEC, naopak. Tohle jsou G2, kteří tady dominujou, momentálně top 3 tým, před dnešním dnem top 2 tým, myslím, kteří mají fantastický split a vlastně to dělají z pozice, kde jsou ve standing behind, ale jako Misfits, ti už se nebaví, to jde vidět. Oni se snaží ze všech sil zoufale někde cokoliv získat a tím cokoliv opravdu myslím, jako třeba i jeden camp v džungli, ale na ten už nemají nárok a v 18. minutě G2 takhle prolomili. První inhibitor, navíc charm padá na Vitya a dostane burst. Bude se muset vracet zpátky do fontány, zatímco Flaket a Janko spušují i midový inhibitor a tohle jako je bída. Tohle je stomp, navíc G2 klidně můžou pokračovat. Ta věž už je nalomená z toho Heralda, odchytnaný jo, na ten musí do fleše. Teďka koupí čas a Jerry to tady začíná střílat. Tohle by mohla být zajímavá situace pro ty myslíc, protože G2 se tady zapomněli, získávají první kill. A víc asi nezískají, ale Neon se vrhá a dokonce i VTO, takže kill číslo 2 vpadá pro týmy Svits, kill číslo 3 taktéž, ale Broken Blade získal vlastně pohodně jeden kill naspátek. To nic nemění na tom, že Misfits tady ubrání svoji bázi, získají 4 killy pro sebe, získají spoustu goldů naspátek, ale spousta goldů, samozřejmě se 14 gold leadem, co G2 předtím měli, se pořád rovná 10 000 gold lead, takže možná ne, hra pod 20 minut pro G2, to už tady asi hráči tohle týmu cítili příliš, ale pro Misfits to by se muselo stát takovýchhle chyb, nebo takových overextencí ještě velká hromada, aby se do toho zápasu vůbec mohli vrátit. Samozřejmě tenhle drak je dobrý bonus, kromě toho, že zpomalíte tu potenciální soulu, tak získáte i ty bounty goldy, takže ten gold lead stále se snižuje, ale pořád je obrovský a G2 navíc za minutu budou mít k dispozici i toho fialového červa. Spalne se tam Baron Nashor, bude tam ready, aby si ho G2 vzali a já úplně nevidím, jak potom Misfits budou schopni kontestit těch 10 000, které na své straně mají G2, ale je dostě možné, že teďka se ta hra trošku zpomalí, protože G2 dostali facku, dostali trošku probráno, že opravdu nemůžu si dovolit úplně všechno, takže si myslím, že je na čase to trošku zpomalit, začít hrát systematicky, začít hrát kontrolovaně a opatrně, přece jenom není kam spěchat, těch 10 000 godlí, co máte vám, myslím, že jen tak neodpářou a jen tak vás nedoženou, nedoskejlujou. Tu tady tlačí. A díky tomu, že mají stále neskutečně silného Tryndamera na botu, tak si to asi můžou dovolit. Poslední inhibitorová věž by měla padnout za malou chvíli a potom ti tu klidně můžou hledat. Pojď, takhle hledají Misfits, protože Vito tady nachází výmaz. Nachází výmaz dokonce na dva hráče. Tohle by klidně mohlo dopadnout znovu pro tým Misfits i 110 tisícového gold leadu. No to se taky děje. Misfits znovu ubránili bázi. Zabili tři hráče. Týmu G2 navíc můžou jít ještě dál. Vito společně s Mercou to tady zvládají obehrávat, Janko se rozhodně padne, tohle je kill číslo 4, no a G2 a je, ti tady předvádí jako obrovský chyby, Godlit se snižuje na 7000, navíc tohle bude Baron, tohle by byl největší trof v historii League of Legends, co jsem viděl, tohle by byl neuvěřitelný comeback, který by tady Misfits předvedli a to je najednou možný, já jsem říkal, že těch chyb od G2 bude muset přijít několik. A tohle je rozhodně jedna z nich, je obrovská, je to 5 killů, je to hromada shutdownů, jsou to potom comeback goldy z toho Barona, které teďka uvidíme samozřejmě za předpokladu, že Misfits tenhle objektiv získají, no a to se taky děje, takže když se podíváme na ten goldy, tak najednou je to pouze 5000, no a Misfits najednou nejsou v zas tak hrozné pozici tady, ale pozor, teleporty od kapse, kapse snaží teďka zastavit Neona. Na
jeho útěku s tím baronem směrem do báze. Má tady i podporu Targamase, tady tohle bude Hyučinem, on tohle nezvládá dukovat. Padne jako první, jako druhý padne i Mersa, takže nakonec G2 jsou schopni vyhrávat ty team fighty, no a Vito tady musí vykouzit, Vito to tady musí obehrát sám, ale zvládá to, on to zvládá, on získává dva killy. Teď i Heret zabíjí Flakeda. Takže G2 znovu přichází o tři hráče. Navíc ještě Heret kupuje nějaký čas přes ty sobočky, neměl by být schopen získat nic moc navíc. Ale Misfits, řekl bych, že znovu zvládli, teďka ještě aspoň na chvíli ubránit svoji bázi, otázkou je, jestli jim to bude stačit, protože tady je Jankos, tady je Broken Blade. Vito musí koupit ještě 5 vteřin, protože potom se spawne Neo, potom se spawne Mercer a znovu je to hratelné. Jako zabíjí Vity, ale najednou tady je dvojce botlaneru, Neon získá svůj první kill. Jankos se snaží ukončit tuhle hru, otázkou je, jestli se mu to povede. Tam chybí asi 3 hity a to se mu taky nedaří. Misfits ještě proteď brání svoji bázi. No a z téhle hry, která vypadala jako neuvěřitelný stomp, se najednou stává neuvěřitelná fiesta, kdy Misfits se najednou respawnují inhibitory a stále v téhle hře ještě jsou. Tahle hra ještě není u konce. Najednou jsme 23 minut in a Gottlieb činí pouze 5000. A jako jo, samozřejmě můžeme si říct, že 5000 ve 23. minutě, to je hodně, to je dost. Což je samozřejmě pravda. Ale když to srovnáme s tou situací, která tady byla 8 minut zpátky, kdy G2 měli vedení 11 tisíc, kdy opravdu ničili každou linku, brali každý plát, brali každý objektiv, tak najednou to pro Misfits nevypadá až tak černě a navíc tam přichází power spiky z jejich strany, protože Vito už má 3 itemy, stejně tak Neon dokončil svůj druhý item, i Herit má svůj druhý item, Šlatan jo, má 0.5.4, má item pouze jeden, ale pořád je to Zinzel, pořád bude jistil přes svoji ultimátku Crash and Guard. A bude moci kupovat frontline právě pro Neona, který potom bude mít možnost to tady vystřílet a samozřejmě nemusíme mluvit, všichni víme totiž, jak silná Yumi v těch pozdějších fázích je. Ona je navíc jako výborná proti šampionům, kteří se vám snaží dostat na ocas, totiž zapnete ultimátku, zapnete tu last chapter a oni dostanou root, takže vy jste schopni, ať už jste Akali, ať už jste Tazery, schopni kajtovat, takže Misfits v sobě minimálně ještě jeden fight tady budou mít. Samozřejmě nemůžu ho prohrát, protože už nemají jedinou věž, ale zvládli vyhrát ty dva poslední. Víte jo, tady dostává na sebe kočku, jde in, snaží se najít nějaký odchyt na Targamase. To se mu úplně nedaří, nechybělo tam úplně mnoho, ale ten range na ultimátku nakonec nepřišel, takže si na svoji další příležitost bude muset počkat. Ale G2 ti neskutečně zpomalili hru. Ti už udělali tolik chyb, že se neodvažují hrát tu svoji nejenom agresivní, ale řekl bych i arrogantní hru, kterou tady do té 20. minuty předváděli. A jde vidět, že ty jejich úsměvy, které po dobu té early game měli, tak jim najednou zamrznuli. Protože ví, že kdyby tohle prohráli, tak tohle by byl jeden z nejhorších throw v historii League of Legends. Víte, ho hledá kapse, kapse by měl být vždycky v pohodě, protože má svoji ultimátku. Navíc Víto teďka bude chybět, protože on je tím nejsilnějším členem svého týmu. No a Broken Blade, ten se vrhá, našla to na ten první kill, takhle pro svůj tým získá. Ale je samozřejmě refragnutý, protože tam byl Neon, protože tam byl Herit. A víc se tady i Víto, ten hledá nějaký další kill na zpátek, nakonec ho nenajde, ale pozor, si bude muset dávat Jankos, který to otáčí do Neona trošku nesmyslně. Co tam Jankos dělá, co tam Jankos hledá? Našel tam pouze smrdno a Misfits získávají další fight, 2-1, hra stále nekončí. Misfits, obrana číslo, já už nevím, číslo 5, číslo 6. G2, tohle je hruza, tohle je tragédie, tohle byl přejezd. Oni na killy vedli něco jako 15-3. A najednou je to pouze o jeden. A jde vidět, že G2 si ještě neuvědomují úplně plně tu pozici, ve které jsou, protože tady to Broken Blade rozběhl sám. A jako je pěkný, že zabil 0-5 Zinza, ale on potřebuje být mnohem důležitější, on se nemůže takhle vytradovat jeden za jednoho, potom co tady dělá Janko, co se tam snaží získat, nějaký Viktor, no to asi těžko, takže potom to otáčí do Neona, ale
tomu přes tu Yumi nikdy nemohlo vyjít, přes ten Moonstone. Dokonce Mersa, kdyby hodně potřeboval, tak měl k dispozici i svůj exhaust, ale ten na ní potřeba nebyl, takže další obrana báze a s každým úspěšným odbráněním týmu Misfits se ten gold lead o něco málo sníží, takže najednou Misfits jsou v tom deficitu pouze 4000. Navíc Vítio tady se snaží doklepat spodní věž, samozřejmě do Broken Blade asi jen tak jít nemůže, protože jo, sice byl zbrstil, ale Broken Blade by potom zapol ultimátku a Mitiovi by to ukázal, ale je vidět, že Misfits najednou vytahují rušky. Na midu získávají svoji věž číslo 2, což znovu zase sníží ten Gold Leaf, který tady G2 mají, ne, on dokonce to cítí tak moc, že jde flashem dopředu, ale aby za to nezaplatil, nakonec Targamas netrefí svůj Bonescrover, což teďka Neona udrželo naživu. No ale jde vidět, že Misfits najednou jsou vráži, že už si uvědomují, že tahle hra by se mohla klidně naklánět na jejich stranu, že i oni můžou být tím týmem, co bude vymýšlet ty playe, co bude forsovat ty skirmiše, a teď to byl Neon, který to skoro Flakedovi ukázal. Samozřejmě ta výměna flashe za Gale Force asi není úplně worth pro Neona, ale je dobré vidět, že Misfits tady stále jsou v pohodě, přesto že jim vyšel ten začátek hry. Problém teď ale 100% může být tenhle Baron G2. Tohle měl být jejich objektiv. Jako v 99% vesmíru téhle hry tady měl být už konec a v tom zbývajícím 1% tady G2 měli brát Barona teďka endovat, ale Misfits tam našli jako neuvěřitelnou alternativní realitu, kdy najednou jsme skoro 30 minut in a G2 nemůžou začít Barona, protože se bojí toho, že by to Misfits do nich mohli otočit a že by ten teamfight jako skutečně měli šanci vyhrát, což je absolutně nemyslitelné s tím, jak ta hra začínala. Navíc Neon už na té zeri dost doskaloval, má item číslo 3 navíc rozestavěný, i čtvrtý item přes ten BF Sword, dokonce i stopwatchky pro jistotu, kdyby najednou na ní někdo něco zkoušel. Samozřejmě ty stopwatchky svým způsobem můžou substituovat ten chybějící flash, který teďka Neon do toho dalšího fightu mít nemůže, ale zároveň s tou Yumi by měl být v téhle hře solidně safe. Se omlouvám teďka za krátkou chvíli pauzy, ale hra opravdu čeká na ten další teamfight, tak jsem využil moment, abych dostal do sebe pár doušků vody. Mezitím Broken Blade začal tohle draka, kterého pro svůj tým získává, což je samozřejmě na jednu stranu super, na druhou stranu tohle už dávno měla být soula proti G2. Tohle už je, dávno měly být 4 draci, tady naopak se měl teďka spawnovat Elder Drak. Místo toho G2 teprve teďka získávají Cloud Soul Point a v tuhle chvíli už ta soula není úplně tak relevantní, samozřejmě hodila by se, kdyby ji získali jako bonus, což reálně za těch 5 minut klidně získat můžou. Mnohem zajímavější, ale teďka pro oba celky rozhodně bude ten Baron, o kterého se začíná tancovat. Tady je Jankos, který si musí dávat pozor, protože dostává zaengageováno a je odchycený a dokonce i smazaný od Vítia. A najednou 5v4 situace, Misfits by klidně mohli začít toho Barona. Samozřejmě musí si dávat pozor, protože mají holou bázi, mají open Nexus, mají proti sobě Broken Blade, který hraje Tryndamera. To respektuje všechno Vítio, který se teďka stáhnou. Kdyby to tady 2v1, ale Shlatan, Neon a Mersa, ti tady budou bojovat tu 3v3. Neon to cítí, Neon jde dopředu, Flaket dostává slow. Tohle by měl být dočasovaný kill. Navíc dvojce Vítio a Hryt byli schopni vyhrát i ten souboj proti Broken Bladeovi. Kapře tady sám na té a hry používá všechny ty odskoky, jak nejlépe jenom umí, ale nejde mu to úplně dobře. Takže kill číslo 4. No a další velká výhra. Myslím, že by teďka pro sebe měli získat Barona. No a co víc, měli by tady získat pro sebe poprvé v téhle hře Gold League. A já se znovu vrátím do té 15. minuty, protože G2 vedli o 11 tisíc. Vedli něco jako 18-2 na killy. Vedli 11-1 na věže. A teď to vypadá, že ta hra se jim začíná rozplývat mezi rukama.
Misfits sice jsou tady pouze ve třech hráčích, ale když se k ním připojí VTO, tak G2 musí utíkat, musí brát nohy na ramena, musí tohohle Barona pustit, což tedy znamená, že i Baron číslo 2 půjde právě pro tým Misfits. Navíc VTO zničí Jankose, který v posledních několika minutách tu hru nemá vůbec dobrou, dostává se na skore 7-7. No a co jsem predikoval, se stává skutečností. Misfits poprvé v tomhle zápase jsou ve vedení, jo? Je to 600, což je skoro nic, ale v kontextu v tomhle zápasu je to neuvěřitelný a už teď tohle je historický zápas, Elisi. Tohle je totiž neuvěřitelný comeback, který tady Misfits byli schopni postavit a nic nenapovídá tomu, že by tahle hra ještě měla jít proti G2, protože od té 18. minuty, kdy se pokoušeli tu hru ukončit, kdy dostali to ESO, tak se jim vůbec, ale jako vůbec nic nepodařilo. A Misfits naopak teďka můžou začít pushovat a opravdu toho Barona reálně použít i na ten push, ne pouze na bránění, no a tohle, ten náhled do té backstage, kde sedí coaching staff týmu G2, mluví úplně za všechno. Jako tohle, co G2 byli schopni tady zahodit, je naprosto neuvěřitelný. Samozřejmě velký shoutout týmu Misfits, že to nevzali, hráli dál. A to se hodně cení teď, ale pozor, Harry totiž se nachytává. 1v1, on umře potom do Jankose, 5v4 situace, která najednou je ve prospěch týmu G2, ale ne, on by měl srovnat killem na Broken Blade a je to 4v4. No a samozřejmě naživo je i VTO a jeho ultimátka. Na tu G2 nemají v momentální chvíli žádnou odpověď, musí to respektovat. Musí se začít vracet do báze, no a bránit. Hlavně to, co teďka Misfits tady vymýšlí na botu, protože tohle bude inhibitor. Číslo 1 pro Misfits. Navíc jakmile Broken Blade, rozhodně nejsilnější hráč týmu G2, není naživu. Misfits klidně můžou pomýšlet i navíc, můžou pomýšlet na a tohle může být ten poslední fight. Bohužel VTO se tam nechal odchytit. Dostal hodně damage a to teďka tenhle potenciálně end zastaví. Jako se získává první kill. Otázkou je, jestli tady Neon bude schopný tenhle team fight ještě otočit. Musí samozřejmě dávat pozor na to CC. Je tam Charm, je tam Bone Screwer, ale pokud se těmhle spolu vyhne, tak by to klidně mohl být i 3v4 vítězný fight pro Team Misfits. Teď už se ale musí stahovat, teď už se bude spawnovat Broken Blade. Takže zase budeme mít chvíli pauzu. Chvíli možnost se nadechnout, no a počkat si na další fight. No a nebo ne, nebo tady Caps pošle teleport směrem k Neonovi, který teďka musí utíkat. Má Flash, má Exhaust, teda ne Exhaust, ale Cleanse. Dostává se zatím do bezpečí, má i Guardian Angel a zatím přežívá i bez něj. No a Cap stejně teďka v problémech, protože Herit tento obrací, ale je tam najednou proti čtyřem, takže i on padne, Neon se musí stahovat do bezpečí. Má tam sice VTA i Mersu, ale není tam šlatan, takže by to byla 3v5. No to teďka G2 využijí k tomu, aby si vzali tu soulu. V 35. minutě G2 opravdu jsou schopni získat tenhle objektiv, ale nejsem si úplně jistý, jestli v téhle minutě má nějakou velkou relevanci. Spíš si myslím, že G2 tady budou čekat společně i samozřejmě s tím Misfits za ten další velký objektiv, kterým bude Baron číslo 3. A že tam se teprve bude lámat chleba, tam teprve se bude tahle hra rozhodovat. No ale tohle už je neskutečný late game. Když se podíváme do inventářů jednotlivých hráčů, tak Neon má plný build, má samozřejmě boty, který může eventuálně prodat, ale teď ještě nemá důvod, má nakoupený Guardian Angel, který mu může poskytnout ten klíčový druhý život, kdyby náhodou dostal nějak odchyceno a Mirca nebyl schopný ho zachránit. I VTO samozřejmě s těmi 12 killy má plný build, když počítáme ten Magi Soul Stealer, na kterém má momentálně 10 stacků. No a šlatan, jako ten v téhle hře absolutně není, má pořád dva itemy, má 0.77. Vypadá to jako naprosto hrozná hra, ale on pořád může být hrozně useful. Mu stačí, aby dal Crash and Guard, aby kupoval prostor pro zbytek svého týmu, aby mitigoval ten damage, co může vyprodukovat jak Caps, tak Flaket. Tak to úplně od Zinza v téhle hře stačí a i to je samozřejmě síla toho picku. A musíme se podívat i na druhou stranu, kde ty silný karička jsou samozřejmě Broken Blade,
který mu chybí jeden item, ale stopwatchky se v určitých případech klidně i dají počítat jako plný item. No a potom samozřejmě flaket, který má ten Hex Drinker, který se samozřejmě může eventuálně dostavit do Mavka, ale i on je nebezpečně blízko tomu full buildu, takže skutečně se blížíme do té fáze hry, kdy goldy přestanou znamenat ten rozdíl, kdy opravdu ty goldy už nebudou úplně relevantní, budou se dávat potom na junglery, budou se dávat potom na supporty, aby i oni mohli vytunit zbytek svých inventářů. Ale dost možná se toho tahle hra nedočká, protože se za 30 vteřin bude spawnovat Baron. Bude se spawnovat Baron číslo 3. Dva předešlé Barony zatím získali G2. No já si myslím, že tohle bude finální objektiv. Že tým, který tady získá ten teamfight, by měl být schopný s těmi dlouhými detimery už tuhle hru končit. Navíc tady je dost možná odchyt na Broken Blade a ten se takhle nechá odchytit tou Yumi ultimátkou. Musí popnout svůj Undying Range. Undying Rage mu samozřejmě kouplo čas, ale on schořel na Ignite od Mercy a to je teďka najednou obrovská nevýhoda, že tu můžou začít draka. To je sice pravda, ale pokud tam Misfits dojdou dřív než ten drak padne, tak tohle může být klidně katastrofa, tohle klidně může být konec pro tým G2, ten Baron padá hodně rychle, ten Baron nakonec padne pro tým G2, ale teď je otázkou, jestli se budou schopni zachránit, jestli budou schopni evakuovat většinu svých hráčů na to, aby mohli bránit svoji bázi. Odpověď je zatím hodně nejistá, protože Vítio už je tady, zároveň je tady Aion a ten už rozjíždí svojí čou, jako první padne Jankos, jako druhý padne i Flaket. Přežívá pouze Caps, přežívá i Targamas, který je ten jediný, který se opravdu podařilo se mu dostat do bezpečí, podařilo se mu přežít. Ale to nebude nic znamenat, protože Hirit, kromě toho, že tady najde Capse, že mu minimálně zabrání rekolovat, tak zbytek jeho týmu Misfits bude schopný už dorazit tu poslední věž. Měli by být schopni i potom ukončit ten Nexus. Broken Blade je zpátky naživu. Má svoji ultimátku, takže může bránit, ale proti čtyřem, proti pěti hráčům týmu Misfits už i ani on tady nic nesvede. No a Misfits potom, co zabijou Broken Blade'a, oni tady dokážou historický obrat LEC, kdy se zvládli vrátit z deficitu, který činil v 16. minutě 12 000 gold lead, kdy prohrávali 11-1 na věže. No a G2, tohle je historický throw, tohle je asi nejvíc mrzící hra pro všechny hráče, co jsem kdy viděl, protože takové hry se nezahazují nikdy, jako úplně bez šance. A nikdy byste byli v goldu, a nikdy byste byli v bronzu. Tyhle hry byste neměli prohrávat. Ale samozřejmě nemůžeme jenom kárat G2, musíme především pochválit tým Misfits a tým našeho slovenského Marksmana Neona, protože oni se nevzdávali. Oni bojovali do posledních sil a i přesto, že to vypadalo, že to bojování moc dlouho nevydrží, tak začali vyhrávat teamfight za teamfightem, začali získávat ty ESA, začali získávat ty velký objektivy. A dočkali se tady obrovskýho upsetu, obrovskýho otočení. Samozřejmě připisuje jim to tu 10. výhru, což pro ně znamená zajištění těch playoffs, ale já si myslím, že tahle hra pro ně znamená mnohem, mnohem víc než jenom nějaký postup do playoffs. Protože pokud comebacknete z téhle hry, nejenom co se týče těch goldů, ale i mentálně, protože ten začátek byl naprosto hrozný, naprosto šílený pro Misfits, tak už teď jste vítězové. Musíme posílat velké gratulace právě do tábora těchhle borců, protože tohle byla show, tohle byla jízda. Já jsem opravdu rád, že jsem tady mohl být. Trošku mě mrzí, že jsem tady neměl žádného kolegu, který by si se mnou tenhle banger mohl užít, ale samozřejmě doufám, že jste si to aspoň užili vy se mnou v chatu, protože tohle se jen tak nebude opakovat. Tyhle hry se dějou jednou za 10 let a jak jsem říkal už několikrát, tohle byla neskutečná hra a tohle byl historický moment. No a s posledními gratulacemi tedy ještě jednou do týmu Misfits se už s váma dneska rozloučím.
Děkuji, že jste se na nás dívali. Hrozně si toho ceníme, že i přesto, že víme, že ten zvuk a ta kvalita nebyla úplně nejvyšší, tak že se nám dali přednost, že nám věříte. Samozřejmě co nejdřív se vrátíme do studia, jak jenom to bude technicky možné, abychom vám zase mohli dávat ten nejlepší content, takže ještě jednou shoutout všem vám, co jste se dívali, a doufám, že jste si dnešek užili. Samozřejmě nezapomeňte se dívat i zítra. Zítra bychom tady měli být já a Tomáš Anděl Morče, pokud všechno půjde dobře, takže se můžete těšit na další porci LEC, na další porci toho nejlepšího evropského League of Legends a rozuzlování těch potenciálních postupových pozic. No a s tímhle se tady s vámi loučím. Ještě jednou děkuji a teďka už předávám slovo zpátky oficiálnímu LEC streamu, protože tam nás čeká rozhovor Laury a Junglera, týmu Misfits, Šlatana, a já myslím, že to si nechceme nechat ujít, protože tady dostaneme bezprostřední reakci na tohle vítězství, které bylo naprosto neuvěřitelné. Takže ještě jednou čau a dobrou noc.